Vítejte u povídání o dvou fenoménech japonské kultury a také o dvou slovech, která přišla z japonštiny do češtiny, možná jako jedna z prvních a už se v ní dávno zabydlela. Obsah obou slov je poněkud širší a možná i trochu jiný, než si mnozí Češi představují. Nejprve si povíme o gejšách a ve druhé polovině o samurajích, i když se obojí bude mísit a doplňovat. Nejdříve něco o počátku fenoménu gejša. Jejich vznik lze datovat do poloviny 18. století, konkrétně do roku 1751 v Kjótu a 1762 v Edu. V té době už byl šogunát v Edu zaběhnutý a šogun zval lenní pány na povinný pobyt do Eda, aby vyčerpal jejich finance a také je měl trochu pod kontrolou. Tím jim bránil, aby proti němu kuli pikle a mezi sebou vzájemně válčili. Ale v Edu se museli nějakým způsobem bavit. Zábavní čtvrtě a nevěstince v té době existovaly už zhruba 150 let. Zákazník tam nechodil jenom za sexem, ale především se bavit a proto existovali baviči, muži, říkalo se jim hokan nebo tajkomoči a ti zákazníka bavili, než se dostavila dotyčná kurtizána. Teprve v polovině 18. století začaly zákazníky bavit ženy, gejši. Mimo Japonsko se často zaměňuje profese gejši s profesí prostitutky. Ale úkolem gejš bylo skutečně splňovat jakési romantické představy mužů a bavit jejich společnost. Gejši měli dokonce zakázáno míchat se kurtizánám do jejich řemesla. V roce 1779 bylo gejšám přiznáno, že vykonávají speciální profesi a bylo vytvořena registrační kancelář Kemban. Společně s tím vznikla i různá pravidla a úřad Kemban měl dohlížet na jejich dodržování. Například gejši nesměli nosit pestrá kimona, ozdobné hřebeny a drahocené jehlice, nesměli se tlačit na místa nevěstek a mnoho dalších. Také si nesměli sedat přímo vedle hosta, jejich místo bylo trošku za hostem, aby si s ním mohli povídat, ale aby nebyli přímo vedle něj. A pokud gejšu některá nevěstka obvinila, že ji přebrala klienta, Kenban to vyšetřoval. Gejši byly organizovány do samostatných skupin, takzvaných květinových měst Hanamachi. Každá gejša musela být zaregistrována, aby dostávala zakázky od restaurací, jež byly také členy sdružení, a na základě toho mohli gejši zvát. Těmto restauracím se říkalo v Edu Ryutei, v Kyotu Ochaya. Ještě dnes je slovo Ryutei považováno za luxusní restauraci a také luxusní restauracím se obvykle říká Ryutei. Host, který gejšu do takové restaurace pozval, musel dodržovat pravidla, to znamená dodržet dohodnutou dobu a platbu. Honorář gejši, japonsky hanadai, senkodai nebo gyokudai, se dnes obvykle počítá podle hodin strávených se zákazníkem. Původně ale nebyla jednotkou hodina, nýbrž interval, za který dohořela voná tyčinka senko a proto senkodai. Kolem roku 1800 byly domy gejš těsně propojeny se zábavními čtvrtěmi a domy prostitutek. Odtud asi pramení evropské pojímání gejš jako prostitutek. Každá gejša patří k nějakému domu, ve kterém bydlí, ve kterém byla vychovávána, tomu domu se říká okia nebo geigia. Nadřazené skupině potom hanamachi, o tom už jsme mluvili, a hanamachi je zařazena do registrační kanceláře Kenban. Do domu okia nebo geigia přicházela malá děvčátka, byla tam adoptována a vychovávána. Nejprve malé dívky sloužily starším jako služky, dělali všechny pomocné práce. V minulosti dokonce rodiče dívky do těchto domů prodávali a to se stávalo hlavně v období hladomorů, kdy rodiny nemohly početné děti uživit. Dům nebo čajovna, ke které gejša přísluší, je obvykle hierarchicky uspořádána. Dům vede matka a gejši jsou si mladšími nebo staršími sestrami. Starší sestra Onesan je pak spíše učitelkou své mladší kolegyně a zároveň její přítelkyní a rádkyní. Na obrázku vidíte
takzvanou učednici na gejšu, které se v Kjótu říkalo Maiko a v Edu Hangyoku. Ta nosí pestré oblečení, kimono s dlouhými rukávy jako svobodné děvče a pestré ozdoby ve vlasech. Učednice měly mezi 13 a 18 roky a kromě toho, že se vzdělávali, doprovázeli také hotové gejši a učili se od nich, jak bavit hosta. Co se týče jejich náplně práce, gejši měli za úkol hosta bavit, konverzovat s ním na různá témata, která hosta zajímají. Proto musí být gejši velmi vzdělané, musí mít přehled o různých tématech, od historických přes politická až ke sportovním. Také na požádání mohou zahrát na šamisen, zaspívat nebo zatančit. Znají literaturu, orientují se v politických tématech a podobně. Umějí tančit tradiční tance, které na požádání předvádějí. Takhle zachytil Hiroshige vstupní bránu do zábavní čtvrti Shimabara v Kjótu. Zábavní čtvrti byly založeny na okraji města a byly většinou ohrazené. V Tokiu, tedy tehdejším Edu, to byla Yoshiwara a v Osace Shinmachi. Prostituce byla udržována v patřičných mezích a fungovala na základě přesně odstupňované hierarchie vlastně až do roku 1957, kdy byla zrušena. Ale kromě prostitutek pracovali v zábavních čtvrtích i číšnice a gejši. Pro japonské muže 17. a 18. století znamenal sex s manželkou, pokud se pár nebral z lásky, jen akt rozmnožovací, kdežto sex s prostitutkou byl zábavou a rozptýlením. Americká muzikoložka Liza Dalbyová, která v Japonsku studovala tradiční hudební nástroje, se zároveň snažila vyučit se za gejšu. Napsala o tom poutavou knihu, ve které mimo jiné píše. Japonští muži jsou zvyklí, že jim ženy prokazují služby. Není to jediná forma vztahu mezi oběma pohlavími, ale japonští muži to považují za něco přirozeného. Mužská populace v Japonsku má zakódován sklon vyžadovat od žen podřízenost, přinejmenším formální, přičemž názor, podle něhož jsou muži zdrojem autority, má oporu v četných každodenních věcech a jevech. Tolik citace. Gejša tedy považuje za jednu ze svých nejvýznamnějších dovedností chýčkání mužského ega. Za zlatý věk gejš jsou považována 60. léta 19. století. Tehdy přišel kjótský starosta s nápadem na slavnosti jara. Říkalo se jim Miyako Odori ve čtvrti Gion nebo Kamogawa Odori ve čtvrti Pontocho, případně Kitano Odori ve čtvrti Kamishichiken. Miyako Odori se konají i dnes, jsou předváděny pětkrát denně, vstupné je 5500 jenů. Podle webových stránek žije dnes v Kjótu kolem 60 maiko a 170 gejš neboli gejko. Tady jsme narazili na jména čtvrtí, kde dříve gejši žili. V Kjótu to bylo pět čtvrtí zvaných společně Gokagai a byly to Shimabara, Gion, Miyagawa, Kamishichiken a Pontocho. Každá čtvrt měla svůj erb na kimonech a na lampionech. V Osace byly tři hlavní, kde gejši žili, Kitashinchi, Minamishinchi a Shinmachi. V Tokiu, respektive v Edu, potom Shimbashi, Akasaka, Asakusa, Yoshicho a Kagurazaka. Dříve byly dívky vyučovány na gejšu od útlého věku, dnes mají povinnou školní docházku a většina z nich absolvuje ještě vyšší střední školu, což znamená, že se začínají vzdělávat na gejšu až v 18 nebo 19 letech a její výcvik trvá zhruba 6 let. Statistiky týkající se počtu gejš jsou velmi různé. V 50. letech i v celém Japonsku bylo údajně na 3000. Dnes jich je podle různých pramenů v Tokiu asi 200, v celém Japonsku na 500. Ale čísla jsou opravdu velmi nepřesná. Dřevořez život v Yoshiwaře ukazuje, jak to v zábavním průmyslu chodilo. Host nejprve dorazil do čajovny, kde pojedl, přitom si třeba zavolal gejšu, aby ho pobavila, zahrál si nějakou hru, například go, a teprve potom se vypravil do jiné části za vybranou kurtizánou. Tady konkrétně gejši v čajovně baví hosta.
Zatímco kurtizány, zejména ty nejvyššího ranku, se oblékaly do velmi nápadných a vyzývavých kimon a byly ideálem krásy, co se týče postavy a obličeje, gejši byly považovány sice za nositelky první módy, ale módy vysoce elegantní a decentní. Jejich kimona byla nákladná a údržba také, proto každá gejša usilovala, aby měla jednoho stálého zákazníka, říkalo se mu danna neboli pán, který gejšu finančně podporoval. Pokud chtěla, mohl to být i její sexuální partner, ale nemusel. Nezřídka se stávalo, že se gejša po skončení kariéry za tohoto pána provdala. Gejši byly také vzorem vybraného chování. Líčili se, ale na rozdíl od Majko bylo jejich líčení méně nápadné, používali hlavně rýžový pudr, protože ideálem krásy byla bílá pleť. Také si černili zuby, tomu se říkalo ohaguro, jako vdané ženy. Takhle obsluhovali dvě gejši muže u jídla a samozřejmě ho bavili. Každého zajímá, kolik gejš a Majko funguje v Japonsku dnes a jak moc je finančně náročné si gejšu k večeři do restaurace pozvat. Počty jsou různé, už jsme mluvili o počtech údajně v Tokiu. Dneska se říká, že v Kyotu je asi kolem 60 učednic na gejšu, tedy těch Majko, a přes 150 gejš, tedy gejko, jak se jim v Kyotu říká. A co se týče peněz, také se to velmi liší, kromě jiného i podle toho, jak moc slavnou gejšu si objednáte. 200 až 300 dolarů za 2 hodiny nebo za celý večer 500 dolarů, ale k tomu ještě jídlo 100 až 300 dolarů na osobu. Ale prosím, berte tohle s velkou rezervou, konkrétní podmínky se mohou velmi lišit. Na dřevořezu vlevo vidíte, jak vypadala zadní ulička zábavní čtvrti v noci. Jsou tam rozsvícené lucerny, aby se sluštičky nebály, ať byly s vodou, protože největší obavy panovaly z vypuknutí požáru. Ilustrace vpravo dole je z knihy Nightless City ze samého konce 19. století a je tu zachyceno, jak skupina gejš baví hosty tancem, zpěvem, hrou na šamisen. Hudební nástroje, na které gejši hrály, jsou zachyceny na černobílých, ručně kolorovaných fotografiích. Jsou to šamisen, koto a gekkin. Šamisen je loutna vyrobená ze santalového, morušového nebo kdoulového dřeva. Potah se většinou dělá z kočičí kůže. Struny potom zkrouceného hedvábí, dneska samozřejmě jsou už z nylonu, a hraje se na ně plektrem, jež bývalo původně ze slonoviny. Koto je poměrně velký hudební nástroj, ale lehký, protože je vyroben ze dřeva paulonie. 12 strun má pohyblivé podpěry a hraje se na nich malými plektry, nasazovanými na jednotlivé prsty pravé ruky, zatímco prsty levé ruky pohybují opěrami a mění tón. Gekkin je doslova přeloženo měsíční loutna. Měsíční loutna má kulaté tělo a 4 struny, je to původně čínský hudební nástroj. V Japonsku se hodně užíval na přelomu 19. a 20. století. Hráčka na šamisen v levém horním rohu má odhalené rameno. Takhle se gejši nikdy nechovali, ani neodhalovali. Je to fotografie vyrobená pro Evropany, pro něž to působilo eroticky, na Japonce to tak ale vůbec nepůsobilo. Pro ně je velmi erotická dlouhá šíje, odhalená trochu níže posazeným límcem kimona, nikoli podobná odhalená nahota. Na tomto snímku dole vidíte měsíční loutnu Gekkin a nahoře polštářek pod hlavu, o kterém si ještě povíme více. Všimněte si na polštářku dřevěného lakovaného podstavce, na kterém se obvykle skrývala zásuvka. Do té zásuvky se mohla dávat erotická literatura, různé drobnosti, ale je to také známo z názvu starého románu Makura no Soushi, neboli zápisky do polštáře, zápisky pod polštář. Novotisk vlevo ukazuje, jak gejša jde do práce a sluha jí nese koto. Lehce sněží, tak se gejša ukrývá pod deštníkem, což dělala i za slunečného počasí, aby neměla opálenou pleť. Peníze se vždy předávaly zabalené, ještě dneska mají prodavači v obchodě tendenci podávat peníze na tácku, nikoli přímo do ruky.
Tady na obrázku vpravo jsou potištěné obálky, jsou na nich vyobrazeny kjótské loutky. V těch obálkách se předávaly obnosy například gejšám. Obálek na peníze existuje velké množství, protože peníze se předávají například při svatbách jako svatební dar, při pohřbech, ale i dětem k novému roku. Proto je důležité obálky nepoplést. Takhle vypadala Yoshiwara. Dole vidíte zamřížované výkladní skříně, kde se vystavovaly kurtizány. Yoshiwara existovala v podstatě až do roku 913, kdy ji zničil velký požár a úplnou zkázu potom dokonalo velké zemětřesení Kanto v roce 1923. Potom už Yoshiwara nebyla nikdy obnovena. Výkladní skříně pro kurtizány zblízka. Takhle se gejši nikdy neprezentovali, ale z Čeoven docházeli do Yoshiwary bavit hosty. Vlevo a uprostřed dole vidíte kurtizány nejvyššího ranku ve slavnostním nákladném oděvu, nejspíše pro každoroční průvod kurtizán, kterému se říkalo Ojran Dočů. A vpravo nahoře je zachycena na barevné fotografii, respektive černobílé, ručně kolorované fotografii, patrně jedna z účetnic na kurtizánu. Žánrový obrázek z lázní Tonosawa, kde fungovaly jak gejši, tak kurtizány. Ještě dnes je kultura lázní velmi odlišná od fungování našich lázní. Jednak se do japonských lázní jezdí na krátkou dobu 2 až 4 dní. A i dnes nikoli gejši, ale personál hotelu, kde se ubytuje, té vás obsluhuje podobně jako gejši. Máte se cítit pohodlně, do pokoje vám doručí velký podnos s kompletní večeří, dolévají vám rýžové víno a informují vás o místních pamětihodnostech nebo provozu horkých bazénků. Tímto snímkem se vracíme k módě, tentokrát v účesech. Japonky, tedy ani gejši, nenosily náhrdelníky, náramky nebo prstínky. Jejich ozdobou byl nákladný účes a móda účesů se rychle měnila. Museli ho česat kadeřnice a musel vydržet několik dní. Na obrázku vpravo sice nejsou gejši, ale i tak vidíte různé druhy účesů. Do účesů se vetkávaly jehlice a tyčinky, velmi nákladně zpracované, a to byly prakticky jediné ozdoby, když nepočítáme pečlivě vybrané kimono, aby se barvou, vzorem a typem hodilo k roční době i příležitosti. A kimono bylo doplněné stejně pečlivě vybraným pásem, jehož uvázání také podléhalo módě, bylo velmi časově náročné a obvykle si ho gejša sama nedokázala uvázat, potřebovala k tomu pomocnici. A tady se vracíme k onomu polštářku pod hlavu makura. Podkládal se pod krk, aby účes jakoby visel ve vzduchu a nezničil se. Polštářku byly různé druhy z bambusových štěpin, ze dřeva, dokonce i z porcelánu. Ještě dnes někteří Japonci milují podlouhlé pytlíky naplněné prosem nebo jinými semeny, které si podkládají pod krk, tedy místo našeho péřového polštáře. Tady fotograf fotografoval konkrétní gejšu, která se nechala zvěčnit někdy na počátku 20. století. Nejprve se Japonci fotografování báli, schovávali ruce do rukávů, aby jim nebyla ukradena duše. A dnešní ulička v Kyotu se dvěma majko jdoucími pravděpodobně do práce. A ještě jednou dvě dnešní majko pečlivě nalíčené i ustrojené. A jak vidíte, jsou starší než bývaly majko kdysi, právě z toho důvodu, že se začínají učit později, až po dokončení střední školy. Kde nejspíše potkáte gejši, samuraje, kurtizány i ninji, je filmová vesnička zvaná Eigamura v Kyotu. Tedy oficiální název zní Toei Uzumasa Eigamura. A tam kromě skutečného filmování historických filmů slouží domečky a kompars jako atrakce pro turisty. A tím se dostáváme k povídání o samurajích. Samurajové měli velmi podstatný vliv na japonskou společnost a kulturu po dlouhé období téměř 700 let od roku 1185,
kdy vznikaly první obranné oddíly Bušidany, až do roku 1868, kdy se Japonsko měnilo v moderní zemi. Byli to válečníci dvou extrémů. Na jedné straně bylo jejich prací zabíjet a na druhé straně byli vycvičeni, aby obdivovali krásu básní, květů i myšlenek. Samurajové byli věrní svému pánovi, své rodině a kultu Bushido. Byli připraveni zemřít, ať už v bitvě nebo i vlastní rukou, rituální sebevraždou, pokud to bylo třeba. Slovo samuraj je odvozeno od slovesa samurau nebo saburau, a to znamená sloužit. V Japonsku se však samurajům říkalo buši. Hlavní příčinou vzniku této vojenské třídy bylo vlastně špatné fungování císařského dvora v Kjótu, který zanedbával obranu v dalekých provinciích. Proto se v těchto vzdálenějších provinciích začaly vytvářet vojenské oddíly, aby bránili majetek svých pánů. V 11. století už se z těchto skupin staly pravidelné oddíly. I když svůj vlastní psaný kodex dostali samurajové až v 17. a 18. století, dominovala třída válečníků politickému životu od ustavení kamakurského šogunátu Minamotem Yoritomem na sklonku 12. století vlastně až do revoluce Meiji. Malí chlapci byli pro roli samuraje vychováváni už od útlého věku 3 let. Chlapci se učili bojovat dřevěným mečem. Mezi 5 a 7 lety dostal každý svůj první opravdový meč, který směl používat ke své obraně. Dítě se mělo naučit bránit před lupiči a nepřáteli rodiny. Mezi 8. a 10. rokem byli mladí samurajové posíláni k příbuzným nebo k učitelům, kteří je vzdělávali v taktice válečnictví. Pozornost byla věnována i literárnímu vzdělání, chlapci četli klasiky, psali poezii, učili se kaligrafii. Seznámili se rovněž s historií, etikou a morálkou. Na tomto snímku jsou vyjmenovány tučným písmem základní dovednosti, kterým se učili malí samurajové. Další netučným písmem vyjmenované jsou ty méně důležité aktivity. Mezi 15. a 17. rokem už se mladí chlapci účastnili prvních bitev. I na tomto snímku jsou další méně důležité dovednosti, které jsou pojmenovány jako umění, jutsu. A ještě do třetice některé speciální dovednosti, které ovšem potom byly spíše výsadou ninjů než samurajů. I na tomto snímku ukázané zbraně patřily původně do výzbroje samurajů, ale pár z nich je známo spíše jako tradiční zbraně ninjů. 1 až 3 jsou hvězdice shuriken, velmi ostré a dnes právě známé z ninjovské výzbroje. 4 patří obyčejnému srpu kama, jen s tím rozdílem, že je na řetězu. 5. je vojenský vějíř tessen nebo gunsen, kterým dávali velitelé povely. Do vějíře se například dala schovat dýka. 6. je dřevcová zbraň bisento, snad by se dalo přeložit jako halapartna se zubatým ostřím. 7. tvoří ukázky dlouhé dřevcové zbraně sodegarami, která se používala k chytání protivníků a stahování z koní. 8. zbraň je jednoduchá naginata. 9. je ještě jeden druh sodegarami a poslední 10. je ukázka boje s touto zbraní. Samozřejmě hlavní zbraní samuraje byl krátký nebo dlouhý meč, ale o nich bude řeč později. Jak vypadali samurajové, ukazuje vlevo malba na hedvábí zachycující běžícího samuraje a vpravo malba barvami a tuší na papíře, která zobrazuje slavné postavy mezi samuraji. Je to malba patrně z 19. století, kdy už nikdo nepamatoval její skutečnou podobu, ale podobné bájné portréty byly velmi oblíbené a jsou i na následujícím snímku. I tady jsou zachyceni osobnosti japonských dějin, jak bylo zvykem v 19. století, kdy kokugakusha neboli kdosi jako národní buditelé poukazovali na slavné postavy japonských dějin. Malíři se snažili zachytit je v tradičním oblečení, které příslušelo jejich době,
když už nedokázali zachytit jejich podobu, protože ta už byla dávnou minulostí. Samozřejmě i oblečení a brnění samurajů prošlo dlouhým vývojem, ale ještě v 19. století vznikaly pro turisty fotografie nejen paní a dívek v kimonech, ale také samurajů v tradičním společenském oblečení, což bylo kamishimo. Na černobílých ručně kolorovaných fotografiích je nahoře zachycena naaranžovaná svatba právě se samurajem v tomto oděvu a vlevo a vpravo dole formální návštěva. Dva tradiční společenské úbory samurajů, vlevo vidíte kamishimo, oděv, který měli na sobě samurajové na předchozím obrázku, a vpravo ještě jeden oděv zvaný chitatare, který se vyznačoval hlavně velmi dlouhými širokými nohavicemi, které byly asi tak o půl metru delší, než bylo potřeba. A dlouhé byly schválně, aby si po nich samuraj šlapal a nemohl být akční, když šel navštívit například svého pána. V interiéru chodili samurajové stejně jako všichni ostatní, buď to bosy nebo v ponožkách. Venku také většinou nosili na nohou to, co ostatní, to znamená dřeváky geta nebo sandály pletené z rýžové slámy, takzvané varadži, které vidíte vpravo dole. A tomu byly přizpůsobeny i třmeny a bumy vlevo nahoře. Aby se mohl samuraj postavit, byly třmeny vyráběny v podobě jakýchsi plošek s chráněnou špičkou. Třmeny byly kovové a proto velmi těžké, většinou lakované, aby kov nerezivěl. Charakteristický byl i samurajský účes, zvaný obecně chommage. Na temeni si samurajové vlasy vyholovali a nechávali si je dlouhé po stranách a vzadu. Z těchto dlouhých vlasů učesali ohon, který ozdobně přeložili. Ptala jsem se po důvodech zrovna tohoto účesu, ale nedopátrala jsem se. Teorie, nebo respektive jedna odpověď, že na takovém účesu lépe seděla samurajská helma, mi nepřipadala příliš relevantní. Konečně se dostáváme k největší chloubě a taky k duši samurajů, a to byly čepele mečů. Meč patří společně se zrcadlem a klenotem Magatama k císařským pokladům, které darovala bohyně Amaterasu svému vnukovi Ninigino Mikoto a poslala ho vládnout na japonské ostrovy. Od něj meč dostal jeho pravnuk, první historický císař Jimmu. Jiná legenda se zmiňuje o mečíři Amakunim, který vykoval první meč asi kolem roku 700. Možná bude tato datace odpovídat historickým skutečnostem, protože je známo, že technologie výroby mečů byla do Japonska dovezena mezi 3. a 5. stoletím z Číny a kolem roku 700 už byla tak zdokonalena, že mohly být vyráběny meče elegantních tvarů i dokonalých struktur přímo v Japonsku. Vysoké kvality mečů se docilovalo zvláštním výrobním postupem. Od 8. století se meče kovaly z materiálu vytaveného ze železitých písků, protože železná ruda se v Japonsku nenacházela. Materiál budoucí čepele se při svém zpracování opakovaně překládal, čímž docházelo k jeho chemickému čištění a úmyslné regulaci obsahu uhlíku, jehož optimální hladina je důležitá pro úspěšný proces kalení. Ovšem nedílnou součástí výroby je i broušení. Brusiči měli za úkol doladit konstrukční dispozice čepele a obnažit její metalurgickou kvalitu. Samurajové nosili meče v páru v takzvaném daisho, dlouhý katana a krátký wakizashi. Dokonalou čepel měli opatřenou pochvou z inertního magnoliového dřeva na povrchu zdobeného většinou lakem. Pochva s jílcem a mečovou záštitou, takzvané koširae, se dalo poměrně snadno vyměnit a tak samurajové měli pochev několik, aby je mohli měnit podle příležitosti. Pokud byla čepel jen uložena a nepoužívala se, dávala se do nezdobené pochvy z čistého dřeva, které se říkalo shirasaya. Takhle se meče dnes vystavují, ale původně se do dřevěných zdobných stojánků odkládaly, například při příchodu do zábavního domu nebo do domu nadřízeného. Samurajské ozdoby se týkají hlavně pochvy a jílce meče. Konec jílce byl zdoben hlavicí fuči, přechod mezi jílcem a čepelí zdobila obroučka fuči
a pod opletem jílce se skvěla miniaturní plastika Menuky, aby se jílec dobře držel a neklouzal v ruce. Na tyto miniaturní klenoty se používaly slitiny, hlavně sentoku, což je druh musazy s 80% mědi, 15% zinku a 5% cínu, nebo šibuiči, slitina se 75% mědi, 25% stříbra. Jiná byla slitina šakudo, což byla měď jen s 1% stříbra a 4 až 6% zlata. Reliefy na těchto ozdobách se pak zdobily zlatem nebo stříbrem. Ozdobou byla i ochrana ruky před sekem neboli mečová záštita, japonsky zvaná tsuba. Byla vyráběna hlavně ze železa a zdobena už zmíněnými slitinami, ale i zlatem nebo stříbrem. Motivy byly více či méně symbolické. Dneska patří mečové záštity k ceněným předmětům mezi sběrateli. Tsuby, na které se díváte, patří do sbírky Náprskova muzea, kde se jich nachází přes 500, kromě těch, které jsou namontovány na soupravách mečů. Kromě tsub jsou samozřejmě cílem sběratelů i meče. Starověké meče, kterým se říká Jokoto, pocházejí z vykopávek a mohyl a jsou dochované jen ve fragmentech a v muzeích. Kompletně zachovalé meče jsou až z 8. století a ty najdete hlavně v pokladnici Shōsōin v Naře. Staré meče Koto byly už mnohem kvalitnější. Mezi 10. a 13. stoletím se také objevily první mečířské školy a z tohoto období už se těch čepelí dochovalo poměrně dost. Zejména meče z období Kamakura jsou velmi kvalitní a mnoho z nich je označených jako národní poklad. Doba Muromachi sebou přinesla těžší, kratší a lehce zakřivené meče, kterým se začalo říkat katana. Měli určenou délku do 60 cm a zakrátko je za opaskem doplnil ještě kratší meč wakizashi. Nové meče Shinto z období Azuchi Momoyama z období Tokugawa jsou velice zdobné. Mečíře vytvářeli nové školy, ale v podstatě napodobovali staré mistry, jejichž díla považovali za vrcholná. Právě tyto meče a jejich soupravy se vyznačují velkou zdobností a náročností zpracování. Moderní meče Shinshinto představují výrobky datované po roce 1868, kdy se mečíři snaží zachránit tradici, která málem zanikla společně se zákazem nošení mečů. Tomu se říkalo zákon Haitorei z roku 1876. Na téměř přerušené tradice mečířských škol a uchovávání nejcennějších památek se vlastně navazuje až po druhé světové válce. Kromě meče jako symbolu samuraje existuje i samurajský kodex Bushido, který definoval hodnotový systém tak, jak vyhovoval třem hlavním náboženským a filozofickým systémům. Ve velkém zestručnění to znamená, že Shinto vedlo samuraje k uctívání božstev kami v přírodě a k uctívání předků. Konfucianismus stanovil hierarchii a pravidla chování ve společnosti, a buddhismus znamenal víru v osud a karmu, stoické přijímání všeho, co přijde, včetně smrti, protože život pokračuje v jiné podobě. Na tomto snímku jsou sakury jako buddhistický symbol pomíjivosti, kapři jako symbol síly a mrštnosti, holub jako posel šintoistického válečného božstva Hachimana a jedlý kaštan Kachiguri jako symbol vítězství Kachi. A ještě se vrátíme zpátky k oblékání. Samurajský oděv kamishimo na věšáku vlevo a také jak vypadá, když je do něj oblečený lení pán v ovary Tokugawa Yoshikatsu. Ukázka, jak vypadají pánové, kteří si šlapou na své dlouhé nohavice formálního obleku, aby nebyli akceschopní. Říkala jsem, že doma se i samurajové pohybovali v ponožkách. Tady vpravo jsou příklady ponožek a vlevo jeden nepříliš typický pár botek. Než si povíme, jak vypadá a z čeho je vyrobená samurajská zbroj, ukážeme si, jak se samuraj oblékal a co všechno měl na sobě. Nejprve si uvázal bederní roušku, potom oblékl spodní halenu a kalhoty.
Následně pokračoval ponožkami a sandály. To bylo celé spodní vybavení. I s tím vrchním začínal od zdola. Nejprve si uvázal chrániče holeně a lítka, takzvané suneate. Pak pokračoval smělem vzhůru a oblékl chrániče stehen, což byla jakási zástěrka, které se říká hajdate. Ti, kteří stříleli z luku, navlékali chránič prstů. Poté následovali rukávce koté a chránič tíla šikoro. Teprve potom následoval kyrys na hruď a uvázání pásku. Ramena si chránil samuraj chráničem, kterému se říkalo sode. Za pásek si zastrčil oba meče, katanu i wakizashi, nakonec si uvázal na čelo pásku, aby mu pot nestékal do očí, nasadil si pokud možno hrůzostrašnou masku mempo na obličej a kryt hrdla nodova. Na hlavu si nasadil helmu, která byla železná a velmi těžká. Většina pěšáků proto nosila jen lehký klobouk. Naposledy si zastrčil samuraj do držáku na zádech standardu, aby každý věděl, za koho bojuje a kdo je. A úplně nakonec vzal do ruky kopí. Pokud měl samuraj koně, potřeboval ještě sedlo. Sedla byla dřevěná a dala se rozložit. Aby dřevo nehnilo, byla lakovaná. O třmenech už jsme mluvili, ale úplně vpravo jsou různé tvary přilep kabuto, které měly pokud možno také vypadat mohutně a hrůzostrašně. Jejich zvon byl železný ze snítovaných plátů a proto byly helmy obvykle velmi těžké. A tady už jsou ukázky zbroje. Většinou byla vyráběna z kožených destiček sané, lakovaných a splétaných k sobě hedváblými tkalouny. Taková zbroj byla lehčí než evropská kovová a dobře sloužila, dokud se bojovalo jen meči a dřevcovými zbraněmi. Když nastoupily pálné zbraně, tato zbroj už příliš velkou ochranu neskýtala. Na japonských hradech se často vyskytují mladí mužové převlečení za samuraje, jako je ten vlevo, aby se turisté s nimi mohli vyfotografovat. Vpravo ještě jedna ukázka samurajské zbroje v muzeu. Samurajské zbroje se obvykle posazují při výstavách na dřevěné kufry, ve kterých se zbroj skladovala. Samurajská zbroj se samozřejmě vyvíjela v čase, na tomto snímku je vidět ještě několik dalších příkladů. Při prohlížení dřevořezů, jejichž oblíbeným námětem byli válečníci starých časů, si ještě řekneme něco o samurajské cti. Bylo několik zásad, kterými se řídili. Zachovávali věrnost pánovi, úctu k předkům a rodičům, jednali čestně, mluvili pravdu, byli odvážní a upřímní a neustále se sami zdokonalovali ve válečném umění. Námětem dřevořezů byly často války mezi Tajry a Minamoty, což v době, kdy se dřevořezy tiskly, byla už dávná minulost. Teprve dva spisy, Gorinsho z roku 1643 a Hagakure z roku 1716, shrnuly pro samuraje platné morální imperativy. A to byla gi, spravedlnost, yu, odvaha, jin, ctnost, rei, zdvořilost, Makoto – pravda, Meijo – čest a Chugi – lojalita. A teď se podívejme na několik dřevořezů, triptychů, které zobrazují nejslavnější epizody z historie. Ta první vypráví o samurajovi a po smrti pána mnichovi jménem Tosabo Shoshun. Vzal ho zpět do služby Minamoto Yoritomo a nařídil mu zabít svého mladšího bratra Minamota Yoshitsuneho. Na tomto triptychu je zachycen, jak s hordou vojáků napadl Yoshitsuneho v Horikavě, ale jeho útok byl odražen. To se stalo roku 1185. Kawa Nakajima je místní název, kde se konalo několik slavných bitev mezi lenním pánem provincie Kai, Takedou Shingenem, a pánem provincie Echigo, Uesugi Kenshinem. Pláň Kawa Nakajima se nachází v dnešní prefektuře Nagano a ležela mezi řekou Sai a řekou Chikumou. Oba pánové se snažili o její nabití, nakonec tuto pláň nezískal ani jeden z nich. Legendární císařovna Jingu vládla tehdejší říši po smrti svého manžela údajně od roku 201 do roku 269 našeho letopočtu.
Zorganizovala výpravu do Koreje jako do země zaslíbené a tady je jedna scéna z její údajné cesty. A nakonec se podíváme ještě na několik tradičních řemesel, které stále ještě existují. Deštníky Amagasa a slunečníky Higasa byly známy v Japonsku v 6. století, kdy se do Japonska dostali z Koreje, ale k jejich velkému rozšíření a používání i mezi prostým lidem došlo až v době Tokugawa. Do deště sloužily velké deštníky z bambusových štěpin potažených naolejovaným, navoskovaným nebo lakovaným papírem. Slunečníky byly pomalované květy a ptáky a vyráběly se nejenom z papíru, ale i z hedvábí. Ideálem krásy byla bílá pleť, proto si ženy chránily pleť slunečníky. Dzori jsou pantoflíčky, které ženy ještě dnes nosí ke kimonu. Jsou velmi krásně vyrobené z brokátu, dámy do nich nosí bílé ponožky s odděleným palcem, aby pantoflíčky mohly obout. Legrační na nich je jen to, že pásky přes nárce pochopitelně častým nošením vytahují. A proto, když si dámy obují nové pantoflíčky, vypadá to, že jsou jim malé, protože pata výrazně přesahuje okraj pantofle. Želvovina byla v Asii používána odedávna až do roku 2014, kdy bylo její používání zakázáno. Konkrétně v Japonsku z ní byly vyráběny jehlice do vlasů a hřebeny. Ve druhé polovině 19. století a na samém počátku 20. století z ní hlavně v oblasti kolem Nagasaki vyráběly pro turisty misky, talíře, ozdobné tácky a podobně. Také želvovinu zdobily zlatým lakem. Byl to oblíbený suvenír. Paruky jsou dnes velmi vítanou součástí tradičního zjevu, protože mladé Japonky už ve většině případů nemají tak dlouhé vlasy, ze kterých by se dal účes vyrobit. A kadeřnic, které dovedou vyrobit takový tradiční účes z pravých vlasů přímo na hlavě majitelky, je také málo. A hlavně je to časově i finančně velmi nákladná operace. Takže nejen v divadle, ale všude tam, kde je potřeba dámský účes určitého tradičního druhu, přijdou paruky velmi vhod. Ozdobné hřebeny kuši, jehlice kanzaši nebo tyčinky kogai se vyráběly z běžně dostupných materiálů, jen ty nejluxusnější byly zdobeny zlatem nebo stříbrem. Často byly z lakovaného dřeva, ze želvoviny, z bambusu nebo i z různých kovů. I dnes lze vyrobit repliku samurajské zbroje z jednotlivých kožených destiček, respektive šupin, sané, o rozměrech 5x3 cm, které jsou lakované, aby nenasávaly vlhkost a neměkly. Jsou spojené dohromady hedvábnými šňůrami. Brusiči mečů pracují stejně jako před mnoha stylety. Mají jakousi dřevěnou podsadu, které říkají loď. Na té sedí, přidržují si nohou dřevěnou pákou brusný kámen a tak meče brousí. I pochvy se dělají klasickým způsobem z magnoliového dřeva. Tohle dřevo je inertní, jeho silice meč nepoškozují. I dnes se kromě širasají, tedy nezdobených pochev, obvyklé pochvy na meče lakují. Pokud si chcete něco víc přečíst o daném tématu, tak v těchto a mnoha dalších knihách. A pokud vás spíše zajímá život kurtizán, tak mohu doporučit tyto dvě publikace. Děkuji za pozornost.